Ještě si vzpomínám vždycky na ty studentské manifestace na 1. máj, když tam studenti nosili ty transparenty do každé rodiny, atomové hodiny, do každé vesnice, atomový orloj. Řekl bych, že v podstatě šlo to obvykle jednodušeji, než jsme si mysleli. Pan profesor Matějka z Legrace říkal, tak a pojďme najít nějakou zkratku, nějakou přezdívku, a když si vzal slovník a hledal slova, které začínají na vr, no tak našel vrah, což se mu moc nelíbilo, a pak našel vrabec. Začátkem 40. let uvedl Enrico Fermi do provozu prvním člověkem řízený reaktor. Během necelé generace došlo v jaderné oblasti k prudkému rozvoji jak na poli mírovém, tak i vojenském. Kromě světových mocností se bouřlivě rozvíjejícímu odvětví začínaly věnovat i vědecké kapacity v našich končinách. Díky tomu byl v roce 1955 založen Ústav jaderného výzkumu v Řeži u Prahy a současně s ním i pedagogické pracoviště pro výuku, dnes známé jako Fakulta jaderná a fyzikálně inženýrská. Ta fakulta měla takový dvojaký charakter, právě to, co vždycky jsem si uvědomoval. Jednak dvojaký charakter, v tom smyslu, že byla jakousi symbiózou přírodovědné stránky, matematika, fyzika a chemie, dejme tomu jako přírodní vědy, a technické aplikace těchto věd. A potom to byla ta jaderná část fakulty a ta nejaderná. Ona, ta jaderná část měla tři takové součásti. To byla dozimetrie a záření, to je pochopitelná součást. To byla jaderná chemie a potom to byla takzvaná užitá jaderná fyzika. UJF, to byla katedra KUIF. No a na té katedře KUIF tak tam působil profesor Šimháně, který byl vyšší spolupracovníkem Joliota Curie ve Francii. No a logické bylo, jaké experimentální zařízení by měla mít katedra užité jaderné fyziky, neutronové fyziky, než jaderný reaktor, že jo? Aby mohla prostě zkoumat procesy jaderného reaktoru a zároveň připravovat i lidi na práci s reaktory. Náš reaktor pracuje na principu štěpení izotopu uranu 235 tepelnými neutrony. Jádro, které pohltí tepelný neutron, je nestabilní a okamžitě se štěpí na menší zlomky, nejčastěji dva až tři rychlé neutrony, a současně se uvolňuje záření gamma. Od 60. let dochází ke vzniku několika různých konceptů jak na fakultě, tak i na poli dalších vědeckých pracovišť. Značné množství konstrukčních variant reaktorů tak dává možnost vzniknout i poměrně neobvyklým projektům. Dokonce bylo několik takových projektů, jak by ten reaktor měl vypadat. Bylo se o takzvaném prstencovém reaktoru a prostě ten reaktor, že jo, školní reaktor, že jo, to je něco takového trošku netypického. Já jsem u Stixemensově ulici, teďka už je profesor Držka, jsem řešil soubor reaktory, soubor jako školní reaktor, jenom zatím výpočtově, teoreticky. No a pak jsme dělali i výpočty ještě s profesorem Šimáně, který pak vedl katedru. A tam jsem vlastně dělal takový jako školní reaktor s takzvanou vnitřní zónou. No a hodně jsme na tom jako pracovali, že to bylo v rámci nějakého úkolu. No ale pak to skončilo a přišel ten nápad tady využít tu budovu pro výstavbu reaktoru. No a měl se toho, už bohužel není neznámý profesor Matějka. Takže začala vznikat koncepce toho školního reaktoru, který nevyžaduje nějakou nucenou cirkulaci chlazení, že jo, který se prostě dá, si myslím, se dá experimentovat, ovládat, a to ovládání, ovládací zařízení se dá jaksi zdokonalovat různě a prostě slouží pedagogickým účelům. A už to, že se může člověk podívat do toho reaktoru těmi vrstvami vody a vidět tam to černkovo záření, jak to tam září v tom reaktoru, tak už to samo o sobě je jaksi úžasná zkušenost. Tím takovým hlavním nositelem té myšlenky, nebo který usiloval o to budování toho reaktoru, byl právě inženýr Matějka. No a já jsem to, jak se říká, lidově zastřešoval, že jo, tenkrát jako vedoucí
jako vedoucí katedry. Karel Matějka sice nebyl první osobou, která pomýšlela na stavbu výukového reaktoru v rámci Českého vysokého učení technického. Nicméně díky silné podpoře ze strany Miloslava Havlíčka a Ivana Štola byl prvním, kterému se podařilo dostat tento nápad ze sféry diskuzí do skutečné realizace. No, on byl otec zakladatel, že jo? Tak to byl člověk, který s ideou reaktoru přišel a v podstatě ho postavil. Jo, i když znalci tvrdí, že reaktor postavila paní Janková, ale to se netvrdí na hlas. Ale byl to vlastně tvůrce reaktoru, jako takový ideový otec a jako otec zakladatel. No a musím říct, že velice obětavý. Ten skutečně žil pro reaktor a žil pro tu práci. To byl alkoholik, vyloženě. Když tady byl do 8 hodin, tak to nebylo nějak ani moc. A ráno tady byl první. No. Ty plány na výstavbu reaktoru na naší fakultě jsou dány vlastně už od začátku 60. let, tak až vlastně profesoru Matějkovi se podařilo prosadit výstavbu reaktoru přes poměrně velkou nevoli různých orgánů univerzitních a i ministerských. Byla nespokojená jednak matematicko-fyzikální fakulta, protože tam měla vlastně tu budovu, byla její budova, jsme tam byli v nájmu nebo prostě v nějakém tom, že, takže ta se bála, že to tam nějakým způsobem ohrozí to pracovní prostředí, nějaká radiace a něco všechno. No ale nesouhlasilo s tím ku podivu ani vedení ČVUT, zejména rektor, který jako se domníval, že chce příliš nákladné budovat reaktor, že jo, byť teda školení a byť malého nebo nulového výkonu. Rektor totiž byl tenkrát, nebo on byl kvalifikací ekonom energetiky. Takže on viděl samozřejmě reaktor jako energetické zařízení, ale on to viděl z té ekonomické stránky, že jo, čili aby to bylo celý lacinější nebo tak nějak. No a jako měl na to svůj takový negativní názor. Čili teďka šlo o to, jak to teda dopadne, ale ta atomová komise měla tenkrát jaksi významný vliv, to byla na úrovni ministerstva v podstatě, takže ta se domluvila s ministerstvem školství a ministerstvo školství rozhodlo, že ten reaktor má být postaven. No a já jsem byl tenkrát zároveň i děkan fakulty, takže jsem jako s rektorem o tom hovořil, no a ten v podstatě jako nakonec dostal pokyn od ministerstva školství, že má ten tu výstavbu jak si pustit. No a mě řekl otevřeně, že samozřejmě dobře, že to tak, ať to teda postavíme ten reaktor, ale že nemůžeme čekat nějakou zvláštní z jeho strany, jak si vstřícnost nebo tak. No tak prosím, co je to vstřícnost, důležitý jsou peníze, že jo. No a ty peníze, tak ty nám atomová komise poskytovala. Vyřešení všech drobných překážek a mírný nátlak státních orgánů nakonec vedl ke schválení realizace projektu. Tehdejší Československá atomová komise zajišťovala dostatečný přísun peněz a tak se mohlo začít s projektováním celého zařízení. Jako hlavní dodavatel vstupuje do celého projektu Škoda jaderné strojírenství, která disponuje jak výrobními kapacitami, tak i špičkovými odborníky s mnohaletými zkušenostmi. Vlastně my jsme už v roce 1963 začali projektovat ten Bochovský reaktor, který potom byl spuštěný v roce 70. Jo? Takže to bylo zajímavé a my už jsme z toho vycházeli z těch zkušeností toho škodováckého malého reaktoru, kde se vlastně rozkoušely všechny tyhle ty zóny. Odzkoušela se tam nosná deska, bylo tam palivo IRTM, jak jsme říkali, 80% tenkrát, který jsme dostávali do DUSu. Byly tam regulační tyče, ale ty byly na lanku zatím, jo, takže my jsme se prostě, ale hlavně byl tam i ten neutronový zdroj v tom Bochově a to byly takový komponenty, z kterých my jsme už měli tu zkušenost a začal se vlastně projektovat tu ten trošku solidnější a hezčí reaktor. Na základě požadavků a zkušeností z předchozích let byla nakonec rozvíjena koncepce reaktoru bazénového typu s dvěma propojenými nádobami. Přestože myšlenky na realizaci existovaly již o mnoho let dříve, tak teprve téměř 30 let od založení fakulty dochází k počátkům realizace reaktoru. Obecně můžeme říct, že na tom projektu se pracovalo dlouho, dlouho, ale asi tak někdy v polovině 80. let se začaly dělat velmi seriózní práce. Udělali se první projektové studie,
a poté se začalo pracovat a vymýšlet na tom, jak reaktor vestavět do areálu těžkých laboratoří. V roce 83-84 byla oponentura, kterou vedl pan profesor Šimáně s docentem Kotem, a ty prostě nám ten projekt svým způsobem redigovali, schvalovali. Schválili ho s tou podmínkou, jak jsem předtím hovořil, uložit ty nádoby do šachet a tak dále s nějakýma drobnýma opravama. A tím to bylo přiklepnutý, to znamená po třech letech toho úvodního projektu a předtím studií, bylo rozhodnuto, že se to prostě bude stavět. No a začala vlastní práce. A bylo naplánovat taky peníze. Čili to dělalo se tenkrát na tom doktor Voříšek, sednou jsme to jednou celou neděli plánovali, jako těch peníze, jak pro LVR 15, tak tady v toho Bratislavu a bole to Mochovský reaktor, který se měl rozšířit. To není jako, když si kupujete domů nějaký prostě papírový hrnec nebo něco, že to je přece jenom složitější. A tak si vzpomínám vždycky takové ty momenty, když se vám ze škodových závodů volali, jestli bych souhlasil s tím, aby ta nádoba byla, já nevím, o 2 mm, měla stěny o 2 mm tlustší. A to jsem říkal, no tak když to považujete za hodný, tak proč ne? Mí říkali, jo, tak výborně, tak to tak uděláme, ale bude to stát o 2 miliony víc, ale to jak si zaplatí atomová komise. Takže se to také postupně budovalo, bylo spousta porad. Matějka vždycky říkal, si vzpomínám, říkal, tak teď už, když se začalo se to budování, teď už ta váha toho kovu, nebo to, co už jako se to, škoda, že se vyrovnala s vahou papíru, který se všechny ty, to, co se dosud projednalo a všech těch zápisů, co se podepsali, tak už začalo z toho vznikat to vlastní zařízení, že jo, ten školní reaktor, ten Vrabec. Pro výstavbu reaktoru byla vybrána budova těžkých laboratoří ve vysokoškolském objektu Univerzity Karlovy v Praze Troji. Na základě projektu tak mohlo být započato se stavebními pracemi nutnými pro adaptaci prostoru na pracoviště reaktoru. V roce 1986 došlo k vlastně zásadní přestavbě těch halových laboratoří nebo ty haly, kde je dnes reaktor, protože tam bylo prostě postaveno stínění reaktorů a byla upravena ta hala, byly tam udělány plošiny tak, jak je vlastně dnes známe. My jsme vlastně udělali celý ten stojní projekt, výstavbu a vlastně naše požadavky taky byly součástí požadavku na chemoprojekt. A chemoprojekt vlastně jenom udělal tu dispozici tady a budovu stavba. A stavbu. Jinak jsme dělali vodní hospodářství. Jinak Škodovka dodala celý velí, jo, elektroniku, řízení a vlastně celý tu reaktor. Stíněný. A akorát, co tady řídil Matějka, tak to byla betonáž tady toho stínění. My to dělali pozemní stavby Praha. No ale on to řídil, aby to nešidili, tak se skutečně vážil ten beton, aby měl to gamma přes 2. No. Takže to se prostě dosáhlo. Já si vzpomínám, jak si z takového toho hlediska čistě laického, jak ta vlastní výroba potom, nebo ta výstavba, co si to jako vyžadovalo. Ono to se zdá, že to bylo jednoduché, ale no přece musela dělat stínění, že jo, do kterého se to potom ta nádoba zasazovala. No a to stínění, to bylo precizní práce s betonáží, přičemž ten beton nebyl obyčejný beton, že jo, to byl beton s baritem. A byli překvapení pozemní stavby Praha tenkrát, že museli lejt nepřetržitě, jo, aby tam neměli žádnou špíru a spáru, protože by se nespojily ty betony, kdyby náhodou přestali. Jo. To znamená, že oni museli začít a jako skončit. Jako přehrada. No ještě horší, protože... Ještě jako přehrada, to žádný horší. Náročnější. Přehrada se musí betonovat taky non-stop. No, takže také. Dobrá. Stínící blok reaktoru vymezoval svařenec pouzder nádob a vnější ocelové bednění, uchycené na nosnicích s armováním zakotveným do podlahy budovy. Vnější stěnu bloku vymezily profilové plechy přivažené k nosné konstrukci. Radiální a tangenciální kanál byly vytvořeny účelovými prvky přivaženými k bednění.
Součástí bloku jsou i pouzdra regulačních tyčí, rámy a rozepření pouzder nádob zamezilo deformacím stěn, bednění během betonování a hutnění betonové směsi. Příprava betonové směsi probíhala podle přesného rozpisu. Zvlášť těžký beton obsahoval, krom standardních složek, baryt a litinové zlomky. Poměr složek byl určován vážením a objemovým měřením. Směs nepřetržitě ukládaná do bednění byla utněna vibrátory, aby bylo dosaženo požadovaných vlastností betonového bloku. Postupně v roce 1988 byly vyrobeny hlavní části reaktoru, myslím ty strojírenské věci, reaktorové nádoby, potrubí a všechno ostatní. Paralelně s tím byl vyvíjen řídící systém, digitální řídící systém. V roce 1989 v lednu byly reaktorové nádoby přivezeny do haly reaktoru a začala montáž reaktoru, která trvala něco přes půl roku. Na konci léta byly osazeny reaktorové nádoby, propojeny veškeré technologie, veškeré železo, potrubí, čerpadla, demistanice a postupně se začal oživovat řídící systém, který jehož oživování trvalo něco přes rok. Druhá polovina 80. let představovala v tehdejším Československu obrovský jaderný boom. Projektů je tak naráz řešeno velké množství, ovšem počet odborných pracovníků je značně omezený. A my jsme ještě, když jsme dělali ten reaktor, my jsme ty lidi, kteří byli profesionálové v té energetice, teď jsme museli na tu patřičnou dobu stáhnout sem, no, protože jiní lidi nebyli. A ty lidi v tu patřičnou dobu, když tady byli, tak prostě realizovali tento malý reaktor, který byl v podstatě koncepcí stejně náročný jako ten energetický reaktor, akorát, že neměl tu kilogramovou cenu vyšší, když tam to bylo z důvodu většího výkonu a většího stínění, když to tady prostě se třeba dostáhla kilogramová cena ceny letadla. Parametry, že jo? Díky teploty a tlaku. Byla nároky na dokumentaci a všechno. A ty lidi to museli zvládnout tím, že přijeli třeba z Temelína, z Dukova, na odevšad. V době, kdy se vyráběly obě reaktorové nádoby pro náš reaktor, tak se vyráběly taky první reaktorové nádoby pro reaktory VVR-1000. A v té době se Škodovka rozhodla, že pro ní není efektivní dělat speciální procesy zajištění jakosti pro tento typ reaktoru, který není tlakový, je to otevřená nádoba nízké teploty, tak se rozhodla, že použije všechny postupy pro výrobu temelínských reaktorů VVR-1000 a podle nich pak byly vlastně vyrobeny ty naše nádoby. Výroba hlavních částí technologie školního reaktoru probíhala v reaktorové hale závodu jaderného strojírenství, tedy v místě, kde se vyrábějí nejdůležitější části energetických reaktorů, mimo jiné i tlakové nádoby. Na záběrech můžeme sledovat broušení svarů a sváření jednotlivých částí nádob reaktoru. Po dokončení stavebních prací a výroby hlavních konstrukčních prvků ve Škodových závodech v Plzni bylo možno přejít k samotné kompletaci, která zajisté představovala prozatím největší podívanou. A potom přišla ten okamžik, kdy jsme přivezli tu nádobu. A to je taková jako asi nejzajímavější vzpomínka, když ta nádoba přijela do Troje, tak především její rozměry byly takové, aby se přesně vešly do těch vrat té reaktorové haly. Protože kdyby tam bylo jenom centimetr víc, tak by matematicko-fyzikální fakulta začala vykřikovat, že jí bouráme fasádu budovy.
Teď budeme sledovat jednu z nejzajímavějších a nejnapínavějších částí montáže reaktoru, a sice transport reaktorové nádoby. Vše je pečlivě připraveno, nádobu je třeba po sundání z návěsu rozbalit. Dění pečlivě sledují budoucí provozovatelé. No a teďka, když to přenášeli z toho dopravního zařízení, tak ta nádoba musela být zavěšena nebo byla vázána konopnými lany. Jsem si říkal, ježišmarja, jsou na konopných provázkách. Ono totiž to nešlo pomocí řetězů, ty by poškrábali tu nádobu. Že? Pro ukládání nádoby byly připraveny důmyslné závěsy a přípravky zabraňující poškození nádoby, protože trasa pro ně připravená je stranově i výškově velice těsná. Jeřáb je sice trochu přetížený, ale předchozí zkoušky ukázaly, že vydrží. Zavěšení nádoby musí být rovnoměrné, rychloposuvy jsou zbytečné. Místo je připraveno, transport může pokračovat. No a ty konopné lana byly samozřejmě tlustý, děsně, že jo? Jenomže jak začali zvedat tu nádobu, tak ono ten konopí se protahoval. Jo? A když jsem viděl, prostě, že jak se napíná ten ty provázky, že to nemůže udržet. Jo? Ono se to dvojnásobně se to protáhlo, no a pak se to teda přenášelo do té nádoby, no a tam se to ujal jeřáb, který na to nebyl dimenzovaný, že jo? To se byl přetížený tím pádem. No, to máte vždycky nějaké přetížení, že jo. Když máte výtah, je tam napsáno, že to je výtah, že se tam jedou tři osoby po 80 kg, že jo, no tak když tam přijdou tři osoby po 120 kg, tak ono je to taky uveze, že jo, ale je to přetížený. No ale tak, když je to jednou za dlouhou dobu, no tak posařilo se to usadit tam na centimetr, že jo. Nejprve úzkou uličkou s rezervou tak po 15 cm na každé straně. Pak otočení a spuštění do přízemí na podlahu haly. Nádoba je usazována do pouzdra stínění. Vzhledem k výřezu pro spojovací koridor není zavěšena kolmo. Bylo tedy nutné najít pohotově doplňkovou zátěž. Bezpečnostní technik není v dohledu. Pánové, dávejte pozor na ručičky. A můžeme jet. Realizace na poměry fakulty velmi náročného experimentu neprobíhala vždy úplně jednoduše. Během celého procesu se naráželo na problémy jak technického rázu, tak i na speciální legislativní požadavky, které bylo nutné splnit. My, jako ty, kteří jsme vlastně ten reaktor projektovali, vzpomínáš, Míro, tak jsme nakonec zjistili, že jsme neměli oprávnění papírový na projektování, tak jsme museli dodatečně v roce 89 nebo tak nějak dodělat oprávnění na to, že jsme oprávnění projektanti. A tím pádem ten reaktor vůbec mohl být spuštěný, protože ten reaktor, jak Míra správně říkal, dodávala Škodovka. A nakonec ona neměla ty profesionály, všechny, který byli asi nás 20 bylo pozváno na ty zkoušky, 12 prošlo, to znamená, že to nebylo jenom, že by to byla nějaká formální zkouška, to bych chtěl zdůraznit, že skutečně ty examinátoři z toho Ministerstva průmyslu, obchodu a vysokých škol tam skutečně i 8 lidí vyhodili. No, takže, no a tím pádem Škodovka získala oprávnění tomu projektovat výzkumné reaktory a tím se mohlo dělat jako generální dodavatel nejenom energetických, ale i výzkumných reaktorů. Historicky možná trošku větší obtíže, ale ne problém, byly, když se uváděl do provozu řídící systém. Což bylo dáno přirozeně tím, že náš reaktor byl první reaktor na světě, který byl plně digitálně řízen. Do té doby byly všechny reaktory řízeny analogovými systémy, takže s tím nebyly moc velké zkušenosti a proto i vlastně ten proces oživování softwaru a všech těch elektronických součástí a proces, jak dnes říkáme, verifikace a validace byl poměrně náročný, složitý a trval něco více než rok. V
souboru budov Univerzity Karlovy a Českého vysokého učení technického v Praze na Berctyrolce nalezneme teoretická a experimentální pracoviště katedry jaderných reaktorů Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské. Nejen pro potřeby katedry byl v nízkopodlažním objektu vybudován školní jaderný reaktor VR1 Vrabec. Uvádění reaktoru do provozu proběhlo v období, kdy docházelo k velké transformaci společnosti. My jsme měli první velkou konferenci někdy na začátku listopadu 1989, poté, co byl reaktor kompletně smontován. Bylo to ve všech novinách, jakože Vrabec u Prahy, jaderný Vrabec, atomový Vrabec, uranový Vrabec a podobně bude sloužit. No jenže během velice krátké doby přišly události 17. listopadu a na nějaký reaktor v Troji se v podstatě zapomnělo. Ta společnost měla úplně jiné starosti. Toto ale velmi silně zasáhlo třeba toho našeho partnera, bratislavský reaktor, protože ten se měl stavět se zpožděním asi 2 nebo 3 let. A v Bratislavě byly vybudovány základy a těsně předtím, než se začal samotný reaktor stavět, budova reaktorů a vyrábět, tak přišly právě změny v roce 89-90, nástup různých občanských iniciativ, zelených hnutí, které výstavbu toho bratislavského reaktoru zastavili. Nás se to v podstatě vůbec nedotklo. Ten už byl ve výrobě skutečně, nejenom dokumentace byla hotová, byl ve výrobě, byl udělaný chemoprojekt, dělal stavbu, kanalizace. My už jsme tam už i dodali Škodovka aktivní kanalizaci. Dneska se tam můžete podívat na to staveniště, je to Mlýnská dolina. Dneska je tam vlastně rybník z toho, protože tam je to podmáčený. Ale pak přišel rok vlastně 89 to a tam bylo referendum, který to zastavilo. Takže celý ten reaktor, program se stornoval. Napokon však stavbu školského jadrového reaktora odložili. Vypočujme si hlas ľudu týkající se této akcie. Jste za stavbu školského jadrového reaktora alebo proti něj? Samozřejmě, že jsem proti. Zase se začneme pohrávat. A vůbec, máme my na to právě teraz? Já jsem proti nevymýšlet voloviny. Je to nebezpečné až. Píšu o tom aj v novinách, aj v televízii o tom hovorili. Pražský projekt Vrabec na rozdíl od slovenského reaktoru nebyl dotčen velkými společenskými změnami konce 80. let. Zařízení tak bylo kompletně sestaveno a téměř připraveno pro první spuštění. Zbývalo pouze navést jaderné palivo, připravit odborníky a mohl se provést první kritický experiment. Palivové články pro reaktor VR1 byly dodány z bývalého Sovětského svazu. Transportují se ve speciálních kontejnerech. Při dopravě jsou zajišťována přísná bezpečnostní opatření, včetně policejního doprovodu. Každá dodávka paliva je pečlivě kontrolována. Prověřuje se neporušenost transportních kontejnerů, soulad s dokumentací a neporušenost uzávěrů. No a my vlastně jsme přišli už skoro jako k hotovým. My jsme se v té době, než se to vedlo do provozu, tak jsme jezdili na školení, jezdili do Plzně na školení, celý ten provozní personál, který se připravoval. No a pak nastala doba, když jako bylo všechno připravené a mohl se začít připravovat první spouštění. Dovolte mi teďka jenom další minutu nebo dvě osobní vzpomínku. Já totiž jsem byl zrovna děkanem, když kolega Matějka finišoval se stavbou reaktoru a já jsem byl ten, kdo vlastně u toho spuštění byl. Dokonce jsem byl ten děkan, který založil katedru jaderných reaktorů. No, reaktor jsme spouštili pár dnů. Typicky, tak jak se dělá základní kritický experiment, v současné době ho děláme týden. Mám takový dojem, že v té době jsme začali zavážet palivo
A než jsme dosáhli kritického stavu, tak to trvalo zhruba 2 týdny. A to, co si dobře pamatuji, tak to byla první směna, kde dozimetristem mechanikem byl pan Konůbka, který doteď slouží na reaktoru. Takže pan Konůbka byl dozimetristou mechanikem, pan docent Zeman byl operátorem, já jsem byl vedoucím směny a profesor Matějka byl takzvaným vedoucím skupiny spouštění, neboli nějakým hlavním jakoby dohlížitelem přes fyziku, reaktorovou fyziku. První spuštění reaktoru je náročný proces, ve kterém se prakticky ověří předpoklady projektu a konfrontují výsledky fyzikálních výpočtů se skutečností. Spouštění reaktoru zabezpečuje celý tým pracovníků. Před zahájením každé etapy spouštění se na krátké poradě shrnou dosavadní výsledky, určí postup práce a úkoly jednotlivým pracovníkům spouštěcího týmu. No, jak to vypadalo? No, tak seděl jsem za tímhle tím pultem jako teď a nebyl jsem tady sám, to byl vlastně celý spouštěcí tým. Já jako operátor, pak samozřejmě tam byl ještě vedoucí směny, vedoucí spouštění, byl tady dokonce i pan děkan v tom spouštění. Já se přiznám, že v té době jsem si to tak ani toho nebyl vědom. Já jsem vlastně první, který to uvedl do kritického stavu. Ale čím déle to jako bylo, čím více to bylo v té době, tak jsem si to uvědomoval stále víc. No, reaktor byl uveden do provozu 3. prosince 1990, tuším 16:20 nebo něco takového, bylo to odpoledne. No a všichni jsme byli hrozně šťastní, že jsme dosáhli něčeho, co v životě reaktoru je možná něco, co by se dalo přirovnat možná k porodu. Protože velmi těžko se dá říct, tak teď se začal reaktor stavět. Protože to je proces dlouhodobý a nevíme, kdy je ten první papír a kdy se prostě co poprvé udělalo. Ale takové to dosažení toho prvního kritického stavu je v podstatě jeden z nejdůležitějších datumů v životě každého reaktoru a je to vlastně takové zrození vlastně toho zařízení. Takže být u toho bylo samozřejmě velmi, velmi příjemné a myslím si, že to bylo v pohodě. Po přírodním objektu, jakým je atomové jádro, a samozřejmě i k vědcům a odborníkům, kteří s ním umějí zacházet, jako je například Enrico Fermi nebo Karel Matějka. A potom už brzy na to se podařilo Karlovi Matějkovi uvést reaktor do kritického stavu a s velkým gustem to oznámil zejména těm, kteří neznají terminologii jadernova. Vyděsili se tedy tím, že reaktor je v kritickém stavu. Za 25 let provozu i při sebelepší kvalitě zařízení dojde k jeho opotřebování a morálnímu zastarání. Aby bylo i nadále rozumně využitelné a konkurenceschopné, je potřeba provádět inovace. Během provozu tak došlo ke změnám jak na poli experimentálního vybavení, bezpečnostní dokumentace, tak i v oblasti paliva a zejména řídícího systému. Je potřeba si říct, že existuje reaktor a jeho technologie jako samotný reaktor. No a to se v podstatě neměnilo. Jo, za těch 25 let se vyměnil řídící systém, vyměnily se třeba pohony řídících tyčí, nějakým způsobem se upravila třeba demistanice nebo podobně, ale jsou to v podstatě nezajímavé technologické změny. Kromě teda řídícího systému. Monitory jsou výstupním zařízením ovládacího zařízení reaktoru. Tiskárna dokumentuje všechny důležité údaje. Pohyb osob v hale reaktoru a před vstupem do ní umožňují operátorovi sledovat monitory průmyslové televize. Dozimetrická situace v hale reaktoru je kontrolována dozimetrickým systémem STADOS. Na dvou místech je měřen dávkový ekvivalent neutronů zpomalovaných na tepelné energie polyetylenovými koulemi, na 10 místech dávkový příkon gamma. První vlastně věc, kterou jsme řešili v rámci vlastně nějaký inovace, vůbec
Tady bývalý vedoucí pan Matějka prostě chtěl, aby se postupně ten systém vyměňoval. Protože samozřejmě systém elektronicky se vyvíjel v polovině 80. let, v 90. roce se uvedl reaktor do provozu a samozřejmě po 10-15 letech elektronika velmi zastarává. Tam v minulosti byly nějaké potenciometrické trimery, kterými se nastavovala diskriminace a kterými se nastavovalo zesílení proudových systémů, které se používaly jako té jednootáčkové trimery. Byl velký problém tohleto nastavit. Navíc, když se to nastavovalo, tak se musela deska dát na prodlužovací desku, udělalo se nastavení, deska se vrátila zpátky, vyndala se prodlužovací deska a nastavení, všechno bylo jinak. Ten starý byl nespolehlivý, bylo to morálně hodně zastaralý, když to vemu takhle, tak to byla vlastně technologie východního bloku 80. let. Jakkoliv v té době byla, dejme tomu, přelomová, tak přece jenom už koncem 90. let to bylo v podstatě jasný, že se s tím musí něco zásadnější udělat. Ve velínu reaktoru jsou soustředěny všechny prvky, které slouží pro ovládání zařízení reaktoru a které poskytují operátorovi informace o stavu reaktoru a technologického zařízení. Vyhodnocení a signalizace je na poli dozimetrie, signalizace o překročení nastavených úrovní je přenášena na pult operátora. Už nebyly ani náhradní díly, protože vlastně výrobci těch jednotlivých komponent, nemyslím teda generálního dodavatele, výrobci některých komponent už v podstatě neexistovaly a vyměňovalo se to kus za kus a v podstatě u některých těch komponent jsme byli snad asi jediný na světě, kdo je vlastně ještě pořád používal. Vlastně to, co já jsem kdysi jako 20 letý, tak jak jsem já chápal techniku 60. let, tak když si to uvědomím, tak je to v podstatě stejný odstup. Přestože spotřeba paliva v reaktoru VR1 je téměř zanedbatelná, došlo k celkem dvěma výměnám. První z nich byla realizována v polovině 90. let, avšak z hlediska provozu nepředstavovala významnou změnu. Druhá výměna v roce 2005 však přinesla inovaci mnohem zásadnější, a to snížení obohacení pod hranici 20% v rámci mezinárodního programu na snižování obohacení ve výzkumných reaktorech. První výměnu já si pamatuju asi z pohledu člověka, který tady byl zaměstnaný, velice krátce, protože já jsem nastoupil vlastně na konci roku 96 a v roce 97 byla první výměna, kdy se vlastně vyměňovalo palivo stejný za stejný. Jo, tehdy to fungovalo tak, pokud se nepletu, že to palivo bylo zapůjčené z řeže, odvezlo se do řeže a přivezlo se vlastně nový. Jako takovou výměnu paliva se nejednalo. A v podstatě to byla jenom záměna. No a do toho ještě v roce 2005 přišla asi taková z pohledu výzkumných reaktorů nejvýznamnější událost, kdy jsme konvertovali palivo a přešli jsme na nízko obohacený na palivo IRT-4M, kde to obohacení je 19,7%, to znamená pod tu hranici 20%. No a co asi taková nejnáročnější, je uzavřít všechny potřebné smlouvy, dohody, protože tam byla celá řada organizací. Do toho bylo zapojeno DOV americký, které tam vkládalo peníze přes ty příslušné programy. Tak vím, že ty jednání byly poměrně docela tvrdý. I když to za nás zaplatili, tak bylo poměrně těžké na nich vymoct to, aby se nejenom starali o to, jak to vysoce obohacené palivo odvíz, ale aby se taky se stejnou intenzitou věnovali tomu, jak v co nejkratším čase dovíz palivo nový, aby jsme nestáli, protože jim o to příliš moc nešlo. Takže jsme se hodně bránili tomu, aby bylo odvezeno původní palivo, aniž bychom už měli k dispozici to nové palivo. Takže v jednu chvíli tam byl obrovský tlak, aby už se odvezlo to palivo vysoce obohacené, a přestože jsme zatím neměli k dispozici to nové palivo, a v jednu chvíli to bylo hodně náročné, protože si pamatuju, když jsme byli v Novosibirsku, tak pan profesor Matějka měl několik telefonátů z významných míst, ať prostě podepíše dohodu, že se odveze to palivo. Tam byl samozřejmě určitý tlak i ze strany amerických skupin odvést to vysoce obohacené palivo do té země původce. To, že přijde potom to nízko obohacené palivo, to už byla druhá věc. Samozřejmě potom ty samotné procesy, kdy se palivo odváželo tady z haly reaktoru, kdy to bylo pod dohledem ozbrojenců. Takže tam byla možná ta dobrodružnější část. Možná ještě větší dobrodružství bylo po práci s těma novinářema a vlastně
držet vlastně tu informaci o tom a ten počet lidí, kteří o tom vědí, co nejmenší, aby opravdu se nevyskytl blbec, který tam přijde s kamerou a začne to tam narušovat. Tyhle věci nejsou jak z akčního filmu. Z akčního filmu jsou většinou ty historky, které se o tom vyprávějí. Hala byla plná lidí, protože to byla ohromná událost, plno novinářů. Každý chtěl vidět, kdy se zrovna přestřihne plomba od kontejneru a vybalí se první článek, tak to byly už potom takový spíš třešničky na dortu. Změny, kterými reaktor za dobu svého provozu prošel, jsou velmi dobře patrné. A nejde pouze o inovace vizuální, ale zejména o zlepšení z pohledu funkčnosti a využitelnosti reaktoru. Tak asi zásadní rozdíl bych viděl v té elektronice. Prostě ta elektronika dneska je výrazně spolehlivější, je jaksi významně víc promakaná, nebo prostě jako tam to měření prostě těch neutronů i ta regulace je na významně vyšší úrovni, než byla prostě v těch 80. letech. Samozřejmě je v tom nejenom ta lepší technologie, ale jsou v tom i ty zkušenosti. Jsou tam obrovský změny, určitě jsou z hlediska toho zařízení, protože od toho roku 2000 ten reaktor prošel kompletní inovací. A to nejenom z hlediska inovace ovládacího zařízení, došlo k výměně paliva, ale změnila se i hala. Ta hala byla upravená, předělaná. Tak z toho původního vrabce zůstalo to železo. To znamená nádoby, ty nejsou vyměňovaný, kanály, řídící tyče, respektive ty konstrukční části řídících tyčí, protože pohony řídících tyčí byly také vyměněny. No a to bych řekl, že to je tak všechno. Takže nádoby, stínění, řídící tyče, radiální, vertikální kanály. Pracoviště reaktorů vždy bylo velmi otevřené pro širokou veřejnost. Kromě častých exkurzí studentů středních škol a dnů otevřených dveří, zavítali na reaktor i známé osobnosti z akademického světa či z řad politické reprezentace. No tak asi největší osobností, která to navštívila, byl bývalý prezident pan Klaus, což byla zásluha pana Matějky, který v rámci vlastně uvedení reaktoru do provozu po tom velkém upgradeu 2007 pana Klause pozval a pan Klaus vlastně dostal možnost, aby najel pod dozorem s jaderným reaktorem a už jsme byli hodně blízko kritického stavu a stále pan Klaus chtěl tahat tyčky a už jako jsme museli víceméně jako řekněme to převzít, ale evidentně jako se mu to líbilo, byl tady asi spokojený, byli tady novináři, bylo to prostě velká jako kolem to obrovská show a těšili jsme se, že budeme mít úžasnou propagaci potom v tisku a v televizi. Bohužel ve stejný den došlo k největší loupeži v České republice, kdy přepadli nějaký ten automobil s asi 500 milionů korun. A to celkem dokázalo návštěvu pana Klause tady zastídit, takže v televizi, ve zprávách o té návštěvě nebylo bohužel vůbec nic. Vážení hosté, dovolte, abych vás přivítal na pracovišti školního reaktoru Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT v Praze. Chceme vám ukázat několik reaktorových experimentů a předpokládám, že s námi strávíte příjemné chvíle. Takže pojďme se na tyto zajímavé úlohy podívat. Reaktor byl od svého počátku určen k výuce studentů. Samozřejmostí bylo jeho přímé řízení a další experimenty proveditelné s holým reaktorem. Nicméně potenciál zařízení byl značně vyšší a tak bylo postupně dobudováváno rozsáhlé experimentální vybavení. Samozřejmě obrovský rozdíl je v tom, že se budovalo experimentální vybavení. Za těch 25 let jsme vybudovali několik zařízení speciálně určených pro výuku studentů. To jsou prostě bublinky, simulace bublinkového varu, měření zpožděných neutronů, takzvaná dojička, zařízení související se studiem dynamiky jaderných reaktorů. To nenajdete nikde. V tomhle si myslím, že jsme opravdu unikátní, to, co můžeme my nabídnout. Jak přiblížit studentům, jak přiblížit tu teorii. Pod tou teorií si dokážou dost často těžko něco představit, ale díky tomu reaktoru si myslím, že je šance jim to velice, velice názorně a hezky ukázat. A to opravdu si myslím, že v tom jsme unikátní. Že to nikde na jiných reaktorech nenajdete. Takhle komplexně.
Časový průběh uvolňování spožděných neutronů ze štěpných produktů určíme pomocí ozářeného palivového proutku EK10 s palivem obohaceným 10% uranu-235. Proutek zvolna spustíme do aktivní zóny. Po ozáření proutek co nejrychleji vyjmeme z aktivní zóny a přemístíme do detekčního zařízení. Na obrazovce mnohokanálového analyzátoru získáme graf časového průběhu neutronů za 1 sekundu. Já si myslím, že největším přínosem právě je, že dává možnost vlastně mladým lidem, aby se seznámili s jadernou technologií, aby si vyzkoušeli, protože že tady máme možnost, že oni pod dozorem mohou sami vlastně provozovat ten reaktor, můžou řídit tu štěpnou reakci, uvědomit si vlastně to chování. Že? Další věc, co je určitě příjemné, že ty lidi si uvědomí, že ta jaderná technologie není žádná ďábelská technologie, že to je prostě normální prostě disciplína, normální prostě vědecko-technický obor, kde pokud se dodržují všechna pravidla, která se mají dodržovat, tak by je to vlastně technologie, která je bezpečná, ovšem jako všechno, nic není 100% spolehlivé a i v té jaderné technologii samozřejmě k problémům, k nehodám bohužel může dojít vys poslední fukušimská nehoda. Vrabec byl od počátku koncipován jako školní a výcvikový reaktor. Díky tomu se na pracoviště dostali nejen studenti jaderné fakulty, ale i odborníci z praxe či studenti dalších technických škol. Již od počátku provozu byl kladen důraz na mezinárodní spolupráci, která, zejména v posledních letech, zažívá velké úspěchy. No, když si vemu rok 1992, tak jsme tady měli první studenty z několika českých univerzit. To trvá vlastně dodnes. Měli jsme tady první operátory z českých jaderných elektráren. To trvá dodnes. No ale z těch několika málo studentů a operátorů se reaktor rozrostl do poměrně velkých mezinárodních aktivit a třeba v současné době reaktor má uživatele z 23 evropských zemí a z 20 mimoevropských zemí, z Afriky, z Asie, z Jižní Ameriky, ze Spojených států. A je vlastně jedním z takových, jako dá se říct, jakoby pilířů toho jaderného vzdělávání nejen v Evropě, ale určitě i ve světě, zejména ve spojitosti s Mezinárodní atomovou agenturou. No a řekl bych, že ta spolupráce se čím dál víc rozšiřuje. Začaly se dělat kurzy pro Mezinárodní atomovou agenturu, respektive ve spolupráci s Mezinárodní atomovou agenturou. To jsou IRI kurzy, to jsou v podstatě kurzy pro země, kde chtějí rozvíjet svůj jaderný program. Je to vlastně takové uskupení, které je zaměřeno na spolupráci výzkumných reaktorů, tak ten získal ocenění jako jeden z nejlépe hodnocených tréninkových kurzů. Tak to bych řekl, že byl takový velký úspěch. No a asi bych řekl, že další ocenění je, že je o ty naše kurzy, že o ně zájem. Původní cíl projektu, tedy vzdělání a výchova odborníků v jaderné oblasti, se stala hlavní činností celého pracoviště. Nicméně část kapacit byla vyhrazena pro vědu a výzkum. Vrabec byl vlastně u nás vlastně první školní reaktor, který opravdu se počítal od začátku, že bude používaný zejména pro výuku. Že tam vlastně se bude dělat experimenty, ale nebude se využívat k nějakému průmyslovému ozařování a k jiným aplikacím, a že to bude zejména pro tu vlastně výchovu lidí. No, si myslím, že nejsme pracoviště, který by bylo příliš vědecký, nebo mohlo být příliš vědecký, ale ten potenciál toho tréninku tam je vyšší než toho researche. Education bych řekl, že bude převažovat vždycky. Vzhledem k tomu, že reaktor má malý výkon, hustoty toku neutronů jsou v celku nízké, tak samozřejmě ty možnosti jsou omezené. Nicméně myslíme si, že ty možnosti jsou především v oblasti testování detekčních systémů, testování metod, experimentálních metod, protože to zařízení je hodně flexibilní. Za dobu svého provozu přečkal Vrabec i přírodní katastrofu v podobě masivních povodní v roce 2002. Nicméně nejen příroda může reaktorům značně ztížit existenci. Zásadním problémem je zajisté financování,
které je u podobných zařízení velice náročné a pro mnohé reaktory znamenalo konečnou. Samozřejmě v té době těch reaktorů vlastně bylo poměrně hodně po světě a jako podíl za těch 25 let spousta vlastně těch reaktorů ubyla. Ty reaktory samozřejmě mají limitovanou životnost. A spousta právě těch reaktorů byla uzavřena z důvodu toho, že buď skončila jejich životnost, nebo nebyly vlastně ty provozovatelé ochotní investovat do jejich vylepšování. Takže celá řada reaktorů z důvodu tady toho vlastně stárnutí a neobnovování vlastně byla zavřená, takže v podstatě dneska, řekněme, je daleko menší konkurence, než byla před těma 25 lety. Ten reaktor sám o sobě se neuživí, že není to prostě zařízení, který by byl výdělečný. Že vždycky budeme potřebovat nějakou dotaci, příspěvek k tomu, aby to zařízení mohlo fungovat, protože že, aby se přešlo na čistě komerční bázi, asi by nebylo úplně možné. Že jsme silně závislí na podpoře ze státního rozpočtu. Což jsem přesvědčen, že všechny výzkumní reaktory, pokud to není reaktor, který je zaměřen pouze na produkci radioizotopu, zejména technecia, tak prostě je jeho provoz závislý na podpoře ze státního rozpočtu nebo z governmentu. Projekt Vrabec se pro spolupracující osoby stal něčím víc než pouhou zakázkou. Někteří se podíleli pouze na výstavbě, jiní spojili s reaktorem celý svůj profesní život. Tenkrát byla úžasná atmosféra, byla, tenkrát to nic jiného nebylo. Jo. Žádný politika. My jsme řekli, tohle to musíš udělat a tím to bylo. Byli jsme kamarádi, no. Pracovní. A to, prostě, a to bylo i u vás. A to tenkrát nebylo digitální počítače, abyste to měl na počítači. Tenkrát jsme museli mít ještě kopisky. A tady museli kopírovat ty výkresy. A teďko my jsme to tam třeba přes noc změnili a oni to znova museli předělávat, jo. To byla taky obrovská práce od těch děvčat, který na tom taky plavali krev, jo. Tahat tuží čáry, víte, co to znamenalo, ne? Jak to zasychá všechno, jak to nejde a teďko nad nima stojí šéf a ten zve, koukej už to udělat, ne? A to bylo jedno z druhé. Prostě uváděli jsme do provozu unikátní zařízení a myslím si, že to je asi sen každého inženýra. No a určitě každého reaktorového fyzika. Myslím si, že být u toho, kdy se prostě jako rodí jaderné zařízení, je něco unikátního a myslím si, že jsme si to velmi, velmi dobře uvědomovali. Naše dítě. Bylo to takové dítě naše, ale bylo to, já bych to tak považil jako celý té řadě, co jsme my dělali, že jo, tak to byla jedna taková zakázka. Fandovský díl, bych to nazval, víceméně. To je v tom byly takový taky přátelský vztahy tady s univerzitou, že jo. Rozhodně jsme to nedělali za peníze. Šimáněm a s Matějkou, ale jinak po Škodovku to byla normální zakázka jako každá. Jedno slovo, já si spíš myslím, že když bych měl říct Vrabec, tak jedna osoba. A tady bych chtěl zmínit pana profesora Matějka. No, to asi ne jedno slovo, ale jedna osoba, pan profesor Matějka, protože to i když to bude znít asi pateticky, tak to opravdu to byla osoba, která tomu ten život zasvětila a to zařízení v podstatě vydupala, aby tady bylo. A on dokázal to, že to zařízení je tady potřebné. A kdyby to tehdy on neprolomil, přestože vím, že tam pomáhal plno dalších lidí, že velmi aktivní tam byl tehdejší děkan, pan docent Štol a další, ale kdyby profesor Matějka prostě zatím tak tvrdě nešel, tak ten reaktor tady nestál. Každopádně Matějka byl určitě člověk, který to dotáhl do konce, že jo? A to ještě v dobách, který nebyly lehký ani pro něj, a to ještě v dobách, kdy on vlastně byl člověk, který neměl tu patřičnou důvěru, kterou by potřeboval v té době, že jo? Nebyl ve straně, byl z rodiny, která se nestavila příliš pozitivně k tomu, co tady bylo před rokem 90 a podobně. A myslím si, že se i trefilo to období. Kdyby měla být zahájena ta výstavba o trochu později, tak jsme ten reaktor nevybudovali. A dopadli jsme jak kolegové na Slovensku, kde tam bohužel mají
jenom základovou desku, na kterou se mohou podívat z okna. Takže chci vám všem poděkovat za účast, že jste si v této velice takové napjaté době našli pro nás čas, velice nás to těší. Rád bych poděkoval za milá přání a milé dárky a bereme i vaši účast jako přiznání se k naší práci.